Cílem náznaku je propojit svět slyšících a neslyšících pomocí zážitkové hry, kde si naši účastníci mohou vyzkoušet, jaké to je být neslyšící a naučit se základy znakového jazyka. V naší zážitkové hře si účastníci mohou vyzkoušet, jaké to je vstávat z postele bez běžného budíku, nebo jak poznají, že na ně někdo za dveřmi zvoní. Věc, která nás nejvíc těší a motivuje nás, jsou pozitivní reakce od lidí, kteří k nám přijdou a zážitkovou hru si vyzkoušejí. V tuhle chvíli jsme v druhé úrovni Smartupu, díky které jezdíme do škol a seznamujeme studenty a žáky se světem neslyšících. Do budoucna plánujeme rozšířit český znakový jazyk do gastronomie a turismu tak, aby se neslyšící cítili všude dobře a mohli se v restauraci třeba objednat kávu a nebo i vodu. Vnímáš svět jinak tak jako my? Přihlasuj nápad do programu Smartup. Díky a ahoj!